tom našem aktuálním projektu se zabýváme tím, jak si lidé zapamatovávají obraz, který je vlastně vytržený z kontextu. Věci, které si zapamatujeme bezděčně na ulici nebo z našeho života, to prostě jsou naše nějaké vzpomínky, které jsme si vytvořili a které nemají tenhle ten ohraničený charakter. Pojďme si to ukázat na jednom z experimentů. Důkladně si prohlédněte tuto fotografii. A teď schválně, kterou fotografii jste viděli? Byla to ta vpravo nebo vlevo? Správná byla ta nalevo, ale pro lidi je tahle ta úloha často velmi obtížná a mylně vybírají tu pravou fotografii. Tenhle ten efekt se vysvětluje tak, že my, když vidíme nějakou fotografii, tak my víme, že za tím rámečkem, za tím okrajem fotografie nezmizel svět. My víme, že ten svět určitě nějak dál pokračuje. Druhá fotografie je o 10% oddálená. A protože jsme schopni si okraje fotografie domyslet, je pro nás složité určit, kterou z fotografií jsme původně viděli. V dalším experimentu jsme se zabývali tím, jak rychle dokáží lidé získávat informace z fotografií a případně jak dobře dokážou ignorovat část fotografie. Ono se ví, že lidé jsou v tom velmi dobří. Stačí vám 100 milisekund pohledu na fotografii, abyste dokázali odhadnout, co na té fotografii je. Je to podobný pocit, jako když listujete televizními programy, také se nepotřebujete zastavovat a celkem rychle odhadujete, co na kterém programu zrovna běží. A nás tady zajímá, jakým způsobem lidé by dokázali rozpoznávat ty fotografie, pokud je smícháme dohromady. Pokud jednu fotku dáme doprostřed a jednu fotku na okraj. Dávejte pozor. Dívejte se doprostřed. Soustřeďte se na obraz ve středu a vnější obraz ignorujte. Rozpoznáte, zda se jedná o přírodní krajinu nebo lidmi vytvořenou scenérii? A teď to rychle blikne. Poznali jste to? Nyní se naopak zkuste soustředit na obraz na okrajích. Když se ty fotografie ukazují opravdu velmi rychle, tak se ukazuje, že lidé jsou zejména dobří při rozpoznávání toho prostředního obrázku. Když máme nějakou lidmi vytvořenou scénu uprostřed a máme na ní dávat pozor, ale ta scéna v okolí je ta opačná scéna, nějaká přírodní scenérie, tak lidé dělají víc chyb. Takže tahle ta fotografie na okrajích tak jako tak ovlivňuje i to naše rozpoznávání v tom nejostřejším vidění. Porozumět tomu, jak si zapamatováváme fotografie, je podle nás dobré jako z několika důvodů. Ono nám to pomáhá porozumět tomu, jakým způsobem si vlastně organizujeme vzpomínky, a což se může hodit například při zkoumání svědeckých výpovědí. Konkrétně tenhle ten rozdíl mezi fotografií a vzpomínkou se hodí všude tam, kde chcete vytvořit nějaký trvalejší dojem.